Já si myslím, že jsme to utkání vyhráli určitě zaslouženě, akorát když se vrátím na ten začátek, ta první třetina určitě nebyla podle našich představ, tam jsme trošku ani nevěděli přesně, jako s čím oni na nás vyrukujou, i když jsme měli určitý zprávy, viděli jsme videa, tak trošku nás v něčem překvapili ten soupeř, ale od té druhé třetiny si myslím, že ten náš výkon už byl mnohem lepší, byl zodpovědnější, hodně puků jsme chytali už ve středním pásmu, tam docházelo k minimálnímu našemu přečíslení a v té třetí třetině jsme v tom pokračovali a myslím si, že jsme vyhráli úplně zasloužili. Tak já myslím, že zase to byl takový týmový zodpovědný výkon celého mužstva, podpořený dobrým výkonem našeho brankáře. No.